Tak jo, vážení, já vás vítám u dnešního dalšího pokračování s Area. Pokud nevíte, o kterou hru se jedná, tak je to vlastně zombie. Proč mám zombie? Aha, já už vím. Protože F-More jsem musel ukončit ze svých důvodů a z jiných důvodů, abyste pochopili, že neexistuje i jiná cesta než jenom F-More. F-More byl dobrý. Musím to nazývat tímhle způsobem, je to můj názor, můžete mít svůj, pokud chcete spát do toho dále prachy, je to e-sport na kasu a je to něco jako pyramidový systém za 2 miliony z nějakých youtuberů nejmenovaných. Jinak dneska na YouTube a na Twitchi, ještě na Discordu by se to mělo sdílet. Můžete mi psát na těchto platformách, budu to vidět minimálně. Pušuj. Tak. Kde jsem minule skončil, včera přesně, dostal jsem se na loď, teďka se budu prodírat útrobama. Kdo mě nezná, jsem Mazer.cz, nebo prostě Vazer anglicky. Acer.cz hře. Dřívější nick, pokud jste nevěděli, tak je to Jezdec 12. Proč Jezdec 12? Protože jezdil jsem dřív moc auta a 12, protože jsem si chtěl vybrat jedničku, ale ta byla vždycky zadaná. Tak jsem si vybral jedničku a 2. Jinak pokud jste neviděli včerejší stream, doporučuji, abyste se na něj podívali, i když ta kvalita není podle mého úplně taková superová, a nezapomeňte si přečíst popisek. To všecko a může mít na to. Bude se umírat, to vám můžu slíbit. Hra je z roku 2005. Byla nejdříve vydaná na PlayStation 2. Dá se volně najít, protože už je to starý, dá se i koupit, ale stěží. Já jsem ji stihnu ještě koupit, tak proto to streamuju. No. Návrat do kampaně. Hraju to na normál, klidně mi tady říkají nubáku, všecko. Aspoň já si z toho ušiju kalhoty nebo něco jiného. Dneska to není o kečupu. Databanka, data, nebudu je zkoumat. Videozáznamy. Jo, to je panem doktorem. Videodeník doktora Kreje. Dobrá. Přestup a pád. Smrt, ale ticho. There's a calmness when you're in the presence of these aliens, but you'd be an idiot to trust them. They like talking with gestures. I'd like to talk. Když budete tak dobří, tak vám přečtu i pohádku. Jako vážně, bez srandy. Dneska koberce nebudou. Ale i když možná by na ně mohlo dojít, že? Tak jo. Nějaký zbraně. Kdyby náhodou nefungovalo a vy jste si mysleli, že já vám neodpovídám, protože mi tady to neukazuje, jestli jste na YouTube, jedu přes Restream a tam se občas bugujou zprávy, tak nezapomeňte, stačí napsat, i když nebudete mít follow, tak by mělo fungovat napsat mě normálně třeba i přes Discord, a nebo přes Twitch. A Twitchi to běží taky. Tak, já si tady vystoupím. Seberem si zase tu trapnou lékárnu. Tam jsme spadli. Metan Cole. Bychom měli. Jinak vám budu číst pohádku Bolísek. Doufám, že vám to dojde. Ale až tady bude tak 5 lidí. Tak. Počkat, já jsem se vrátil zpátky, že? Vrátil.
Jen vzáci potřebují nakopat rdele. Jedna kulka v jedné kouli. Teďka pojedu a budu umírat. No pojď blíž. A musím zničit štít, jinak se dál nedostanu, což je docela trapný. On jinak bude spawnovat. Já jsem v čoudu, vážení. Jo, přesně tak. Je možné, že stream se rozdělí nebo spadne, nebojte, neodcházejte, když tak to refreshněte. Tohle mimozemskou blbostí si moc nepomůžu. Tak. Výdej zásob, dej mi. No, to nechci. Jinak u nás prší, kdyby vás to zajímalo. Spodní patro mapy. Začíná foukat, takže nevím, jak dlouho bude stream. Vypadá to na bouřku. A to jsou nejlepší streamy. Jo. Maminka ti nikdy neříkala, že nemáš používat konzervy, když otvíráš bez otvíráku, ty otvíráku? Ne? Tak ne. Jinak Alan Wake měl 22, což jo, na hodinu 41 jsem velice spokojen. Ne, dělám si srandu, mohlo tam být 40. Tak, to jsem se postaral. Ty náboje, kámo, náboje, prostě bez nábojů ani hrabat kuřata nebudou. Tak, je další vejtah, teď tohle by bylo, hápka žádný, ok, to by to waypoint. Tak to otevř. Bože. Náboje, už se lek. Teďka mi něco přišlo. Cože... Malý moment vážení, a tady odpovím na komentář. Mezitím si dáme trošku hudby.
strašně moc leknu, až uděláš buff. Až udělám buff. Lol. A ty se taky netrefíš, tak co? Počkej, kde seš? Ty seš pod texturou, že jo? Ale já teďka můžu jenom běžet. Ne, dobrý. Kde seš? Přistaň. Máš to? Já vím, teďka nevím, kde budeš. Tak dělej. Počkej, mě zajímá, jestli můžu... Nice. Jsme ubrali jenom trochu, 29 jsme ubral. Mi to ukázalo 28. Dolů už nemůžeš. Moment! Jdu si zaplavat. Tak jo. Mašinstroj hrajeme pod mapou. Jinak vážení, já teďka pokračuju, já jsem odpověděl, je to všechno na vás, pokud byste chtěli a budete mě, podpoříte mě do 3 týdnů a já dosáhnu 1000 a sledovanosti, což je 4000 minimálně a vás, aby tady bylo a psali jste, je to i o komentářích, tak na 1000 a něco určitě bude nějaký giveaway. Klidně i na Fortnite, nebo tak, nebo na Dauntless. Aha, ono mě to přenese. Jo. Oh! Prči. Kurňa, musíš tak blbě mířit. Tak pojď, kámo. Já ho nevidím. A on vidí mě. A ještě tam někde, jo, ten vzadu, dole, ok. Nějaký hápka tu nezůstaly, prosím. Jo, ještě jo, ale to brát budu až potom. Jako rozhodně, pokud to máte na konzoli, tak určitě doporučuji, abyste si to zahráli s ovladačem, že je to přizpůsobený. Ježíš, já jsem si to chtěl vzít. Papa, a pozdravuj! Ty on ještě zasák. Hele, on je naživu? Ne, není naživu. To by tam dělal, že jo. Tak, tady pojedem dolů. Ender Charger. Jo, jsou tady. Do prčic! No já se radši podívám na YouTube, jestli fakt píšete, protože podle mě je ten restream chat buglej. Bože. Tak pojď, kámo. Neříkej mi kámo, já jsem tě nepřebalil. Kámo! Mám tě rád, zuř má co. Takže buglej chat je... OK, já si ho otevřu teda normálně. Chat v novém okně. Chatujem. Já jsem ti právě psal, že jo. A chtěl jsem vědět...
Mám, že se mi to tady nějak nerozhází. Jo. A takže to můžu mít takhle, ok, v pohodě. No. Jestli si půjdeš zahrát, že jo? Potom. To je složitý, počkej, já jsem na té správné straně. Tohle náboje nemám. No, psal jsem ti na Messenger, takže Facebook. Jo, prostě tak. Nebo jsem na té špatné straně? Ne, ono mě to boostlo sem jenom. Kde jsou? Kuk. Oši. Jo, jo, jo. Už jsou tady. Set je poslal proti mně. Ještě kdyby to skoupování nebylo tak hrozný, jako. Tak, já si fakt musím dávat pozor, to je jako kdyby se mi drbala myš, tyjo. Mě viděl! Biom, biom. No, takhle to mělo být na poprvé a ušetřil všechny gulky. No to nevíš, no. Já právě, ono tam poslední dobou neukazuje, au. Kolik času. Tak ještě jeden. Kolik času a kdy tam člověk byl. Měl by tam být ještě jeden. Tak, teďka jsem si to sebral. OK. Škoda, že neseberu ty náboje do prčic. Jo, oni mi nic nedají. Jsou hodní lidi. Bohužel utíkat nemůžu, jo? To je nejvyšší rychlost. Dobrá. Pan Scan. Jo, nový příkazy. Já si tady ještě něco poupravím. Dám si to na Twitch. Abych to viděl. Když to zlobí. No, že bychom šli Minecraft chvíli. Tak půl hodiny, hodinu, spíš hodinu. Takový relax natěžit, já bych tam rozkopal, co jsem včera nestihl, protože jsem tam dělal zase chůvu. Takže asi tak, no. Venku je zima, už tam pršelo, dneska magořili alkoholici. Pojď, dělej. Jo, půva, no. To prčit. Tak, nechali jste mi tady nějaký náboje. Do háje!
Nic. Bylo tady ještě jeden set, nebo co? Ježmarja. O, jsem v prdělce. V fialce. To všichni? Chůvička. Prosím dost, já nemám hápka, ty vole. Jo, u těch dveří je to na houby. Já se asi vyprdnu záchytnej bod, no to je super. Já jsem zapomněl na brokovnici. A dopad jsem tak nějak nevím, uvidím, no. Mám pracáku, víš, jak mám rád pracovní úřady a podobné úřady. No, zapni to. Já sundat tam toho spodního a pak se dostanu dál, tím pádem nechám tam ty ostatní a bude. Jo, ale on se tam nezobrazí, že? No, jasný, no. Že oni mě nenechají projít, že jo, teďka. Jo, teď jsem v řiti. Oni mě schodili. Do prčic, tak hezky mě to jde a oni mi to tady kazej. To jsou šulini. Moment! Když mi někdo řekne úřad, mám kopřivku. Když mi někdo řekne úřad, chce se mi zvracet. Prčit, takhle dostává moc. Děláš si srandu? Kde seš? Takže asi tohle je můj názor. Ale co já udělám ze svojí páteří? Nic. Kurňa. Dá toho zmetka ze spoda, ty vole. Byl na jednu ránu. To je paráda. Tak, teďka to chce brokolici nebo něco a rychle. My se nespawnou teď? Ne? Ne? Fajn? No to je super. Takže já zkusím jít pozadu. Jo. Tak, se povedlo. U trubách lodi, neřekl bych. Vypadá to, jako kdyby jsme byli ve skále, ale... Tak.
Posouvání mostu dokončeno. Ale já nevím, jak to tam přežiju, ty dole. To je docela nápytel. Tady jsem na ně někde viděl, teď jsem na ně střílel. Oni tam nejsou, že ne? Jste tam? Ne, nejsou doma. Poslední granát. A nemám hápka, ty vole, to je taky dobrý. Hele, tady jsou. Záda mi nikdo nejde, takže mám šanci, jo? Kurde! Že jsou levý jak šavle. A já taky. Je tohle normální, dokud tě všechny nezabiju, jak se dál nedostanu. Víte co, výjimečně. Nastavení profilu, obtížnost dám na losera. A to si dá jako velice svítit, ok. Doufám, že to tam zůstalo. Ne, nezůstalo, ok. Nezůstalo to tam a nezůstane, že jo? No dobrá. Superová hra, já se s tímhle musím poprat. Jak dlouho streamuju? 31 minut. To hodinový stream maximálně. Kde pak to máš, ty ptáčku máš? Když se ptáš. A tady není co skenovat. Ježiš, kde je ta snipa, no? Tak se spawněte! Koukám, nejvíc aktivní jsou tady boti. Au! A to je tak asi všechno.
Do prčic, nestřílej po mně! Tak. Bych měl, ještě hápka tady. Náboje žádný. Jo, teďka ty pitomci, počkat. Tak. To by bylo. Bugs Bunny tady nefunguje. A to zapomeňte. Je těžký, oni už mě tady jakože o mě vědí, no ale... A už se spawní ty hajzle. Chcete jeden. Dělej, přebyj to! A je to v kýblu? Můžu vyjet nahoru? Ne, nemůžu vyjet nahoru. Bomba. Jsem hodil dobře. Chcípněte všichni. Do prčelky na fialky! Tak. A to není všechno. Bože, a žádný náboje. Omogu. Už mi to otevřte. Prosím. Já to tady dlouho nevydržím. Ne! Ty vole, do háje! Poslední hápka. Nemohlo by to už přestat? Hele, tady ještě mám hápka, ale teď si pošetřím. Byl tady ještě jeden!
No já nemám náboje do ničeho. Všude prázdno. Nebudu mlátit kladivem. Ne, toto fakt nefunguje, ty vole, to je čoudu. Poslední granát. Docela by mě zajímalo, odkud mě trefili, ale dobrý. Já ti prdím na vysouvání mostu. Daří se, nedaří se, no. Já jim zasilnu most a jsou v čudu, hoši. Tak. Onem ke zdraví! Ne! Snad ne. Bylo nebylo. V jedných útrobách se zrodilo. Velké dosavadní houby. Tak, on mi to zavře vlastně. Těch se nebojím jako, ale já se bojím těch druhých. Chovejte se do kaluže, hoši. Mějte se tam. Au. Au. Ty oni jsou naživu stále, no to mě podělej. Když hraješ. Hraju na normál. Jo, oni jsou tady oba. Dělej! To půjde, to za chvíli mám hotový, viď. To je jasný. Nebaví mě to akorát přebíjet, no. Vrum. Jo, dobro. Dobře, ty. OK, tak dobro. No, vítanou. To nechytil. Au. Tak. Ten je mrtvej taky, já si tady můžu vybrat. Ale moment, stejně něco musím posunout. Tak. Jo, paráda. Takže sejmeme most.
Pojď ty vole. Vycházím. Jo, ten granát mi tady chyběl, to bylo ono. Měli nějaký náboje, ale ne moc. Tu nezůstalo nic. Tam se nedostanu, to je jasný. Sreti, jsou tu seti. Tak pojďte, hoši. Půjdeš jako první, frájo. Jele, už to rozbije tam ho. Tak, jedna by byla. On je zpátky! Co to je s tím dneska s tím chatem? Opakování matka moudrosti do blbosti. Dneska se Restream Bot docela snaží, ale nevím proč. Já musím sejmout toho týpka tam vzadu a toho napravo a pak to projdu a je mi to fuk, že jo. Ještě jednou a bude to dobrý. Toto si taky myslím. Aspoň v to doufám. Kurňa, to je skok taky. Jsem čuměl do chatu. Aha, já už se to vyžral celý. Ty vole. Fajn. Ty vole, táhni na pole. Kde je ta plazmovka? Jo. Tak pojďte, hoši. Tak co je s váma? Paráda. Paráda! Sebránej granát. Počkat, někdo po mně vystřelil. Jo, tady je to všecko. Všechno přemlátit znova a jdeme. Je zajímavý, že ta levá strana toho druhého, vlastně, co jsem myslel předtím, že je první na levé straně ten set, tak je jednodušší rozstřílet. No záleží asi člověk, jak je daleko, protože ty kulky se určitě budou odrážet, že? Tak jo. Mi to tam ukáž. 1, 2, 3, 4, tak pojď.
sem jde. Zabijej! To není správná strana. Je! Kurďa! Počem, ještě tady mám zdraví, prosím. Pak je pan Set. Oni jsou hotoví, konečně můžu projít, jo! Utrpení na chvíli skončilo. Haha, jsem v další úrovni. Nice. 50, 45 35 minut mi tohleto zabralo. Teďka mi asi čekla mi hra dolů, takže já to budu asi mít. Co? Opakovat. Máme radost. Doufám, že ne. Prosím, pěkně prosím. Ano, za zážitek ze hry můžete mít online. Ani náhodou. To takový námaze. Návrat do kampaně. Mám záchytný bod. Takový... Ethan Cole. There's a calmness when you're in the presence of these aliens. But you'd be an idiot to trust them. They like talking with gestures. I'd like to talk to them with this cannon. Říkejte, že prosím, ať jsem dál. Jinak já to vypnu a pojdu spát, hrát Minecraft. Jako vážně si ze mě bude utahovat tahle hra. Dobrá, zkusím to ještě jednou, projdu to snad ještě jednou. 50 minut, jo, ale smrt, ten název se prostě sedí. Hodí na to a sedí to. Ach bože. Teďka už to musím proběhnout jak králík ve stepi. No. To nejde přebít. Brokovnice nabito. Jo, a tak dobře to bylo. OK, no. Do prčic! Nemá cenu přebíjet, že jo? On se ten most zasune automaticky, jenom co se tam přiblíží. Pojď zpátky! Jo, je to pěkný a líbí se ti to? Mě teda do pindíka! Mně se to dost nelíbí, protože už se mohl být dál a spadne hra.
Na 7 by se to nestalo. Tak, máme 1 kulku. Super, dobře. Já na vás prdím, víte co? Tak, zavřu vám most, doši. Čau, mějte se, schovám se zde. A vy se prolejte, jo? Ne? Tak ne, dobrá, tak já jedu výtahem dál, mějte se. Opakovat, jo. Jele. Ty tu nejsou. Já nemám granáty do prčic. Dělej! Tak. Ne! To ne! A je to. A teďka co? Tam byl poslední výstřel a on by umřel a on mě sejme, i když nevystřelil skoro. Bože. To je fakt séře. Tak pojď. Dobrá. Dělej ze mě Terminátora, prosím tě. Tak. Takovýho trápení. Oni je tam prostě uvnitř nechtějí a já se chci najíst. No. To je na to. Dobrý. Ještě počkám, až se mi to trochu doplní. Jo.
Tak pojďte už. Tak. Tady nic a jdem. Nevím, co mi to doplnilo, ale hápka asi ne. No tak. Pojď, tohle. Ne, dej mi zbraň, kurde, nějakou. Ano, zaprtěnou brokovnici. Už to zničte! Nemám granát, jsem v háji. Ani zbraň. Hop! Ještě tu někdo střílí. Porod skončil, děkuji vážení, děkuji moc, vřele vám děkuji. Když tak příště porodím ponožku, teďka to bylo trošku jiné než ponožka, rodila se mi noha. I don't know who's more guilty for this carnage, the aliens or the humans who agreed to the pact in the first place. I've come too far to back down now. Nebe vstoupení. Nebe vstoupení. Do tebe vstoupí. Když neprohloupí, do tebe vstoupí. Tak jo, nakouknem. Já nakouknu, vy nakouknete, abyste věděli, co bude pokračování v dalším streamu, protože fuj, Bible. Jo, jsem Kigor. Prodávám konzervy, chceš otvírák? Jdej na předmětu aktivována. Ne, slony ne, ponožky jo. Jo, kde to vyndalo? Jsou dvě chodby.
Asi tady, jo. Bez nábojů, vyblitej. Vypni oba generátory pro odstranění pole. Takže jdeme, vole, odstranit pole. Aha. Tudu. Nějaký čuflík. Konflikt tady bude. Co na mě čumíš, ty kreténe? Pop! Co je to? Něco zabilo. Bože. Tak. No tak už. Náboje určitě. Jo. Hapička. Hner. Mimozemské generátory. Tímhle vyhrajem válku. Co to tam bylo jako? Jo, takhle. Jinak já se nedostanu přes to silový pole. Ty kráso. Je to zavřený. Je na mě, frájo. Jak to mám vypnout? Stykače tu nemají. Že neprojdu. Ne, bude mě to zabíjet! Co to tady ještě se jakože smrdí? Aha. A žer se. Je tu jeden. Paráda. Tak vypínače fungují standardně, použijete brokolici. Tak jo, vážení, tohle si nechám na někdy příště, doufám, že nějaký příště bude. Budu pokračovat vypínání generátoru a do útrop střevního průjmu. Nebo si to nazvěte jak chcete. Já se teďka mutnu, ještě to zkusím jednou, třeba se dostanu dál, ale vy tam budete slyšet mašin stroj. Tak díky. Jo. Já tě tady vidím. Čau. Ne, jsem tam jenom probliknul. Jo. Hele, nestřílej, když tak mě upozorně, jestli mě trčí hlava, jo. Běž na ten prostřední, na tu dřevěnou prostřední podlahu, jak jsou ty 3 desky. Tady co? Tady, oteď se. Nebo tam můžeš zůstat, to je úplně jedno. Tak, teďka jsem pod tebou. Nic nevidím. OK, dívej se. Teď to slyším. Hej. To je brdel. Já vidím, jak to stavíš, kurně. Já vidím, kde to chceš postavit. Jo? Takže X-ray tady. Jo. Já zkusím stavit glitch. Dokonce s tím je. To byl špatný blbě. To nebyla taková sranda. Já udělal zahrát. Tak teďka
jsem kousek mezi těma deskama, jak je to zábradlí. Pojď, zkuste střelit. Jo. Takže seš někde tady. No, otoč se. Tady někde seš, ne? Když se otočíš, já zapomínám, že mám pištolku. Trošku doleva, ne to je moc, doleva se otáčej. No a pojď kousek doleva, malinko. Doleva se natoč. Teďka jak tam kouká, tak víš. Jenom za ten růžek tyhle desky. Ještě, tak, stůj. Ne, trochu se natoč doprava. Trochu napravo. Ne, to je moc, mám. A teďka střílej pod sebe. Kousek dopředu. Doprava. Teda doleva. Viděl jsi moji hlavu, nebo ne? Jo, na chvilku. Tak jo, tak toho necháme. Ale je to zajímavý. Já zkusím tady super glitch ještě jeden. A takhle neodstreamuju ani minutu. A to by bylo všechno v tomto streamu. Doufám, že jste se bavili, já jsem se bavil taky, občas mě to trošku vykrklo, ale jinak dobrý. Tak krásný den. A nezapomeňte, že za chvíli budu hrát Minecraft, ale vy se tam můžete přijít podívat. Na svým serveru budu. A budu na Discordu. Toť všecko. Zdůř.